Srdečně vás vítám u videa, kde vám ukážu parádní techniku, jak uvolnit záda a zbavit je napětí. Moc doporučuji masáž nedělat v posteli, protože je příliš měkká. Vyrobte masírovanému na zemi pelíšek třeba z deky anebo polštářů. Začněte tak, že dejte masírovanému ruce do svícnu. Pak už stačí si kleknout hned vedle jeho hrudníku a podložit si kolena nějakým polštářkem, abyste klečeli na měkkém. Umístěte ruce na druhou stranu zád, to znamená až za páteř. Budete tlačit touto částí dlaně, a to tak, že ji umístíte těsně za páteř, tam, co jsou paravertebrální svaly. Jsou to takové ty dlouhé svaly, které se táhnou okolo celé délky páteře. Je potřeba, abyste nikdy nemačkali páteř. A pak je taky potřeba, abyste těma rukama nebyli příliš daleko od páteře. Tam už ty paravertebrální svaly nejsou. Když si tuto část dlaně nalepíte těsně k páteři, bude to přesně to místo, kde máte být. Pak už jen stačí se po zádech procházet ve velmi pomalém rytmu a střídat ruce. Je hodně důležité, abyste tlačili opravdu velmi pomalu. Jedině tak se svaly rozmasírují bez toho, aniž byste způsobovali bolest. Procházejte se po zádech od beder až po lopatky a pak zase zpět. Pohyb je to podobný, jako dělá kočka, když připravuje místečko na spaní. Ťapkejte po zádech od spoda nahoru a dolů a několikrát to zopakujte. No a pak přejděte na druhou stranu páteře.